Dobrý večer, vítám všechny příznivce stolního tenisu u dalšího dílu našeho živáku. Jak asi všichni už víte, pozvání přijali dva výborní extraligoví trenéři a chtěl bych s nima rozebrat anulování ligových soutěží, dopad především na mladý hráče. Pobavíme se taky o mladých hráčích v extralize, jejich nasazování v jednotlivých zápasech a týmech. A k závěru našeho povídání musíme taky probrat boj o playoff mezi týmy Elním Praha a Hruninem. A zaměříme se taky na boj o druhý až pátý místo v extralize, ve který zbývá odehrát poslední dvě kola. Samozřejmě během celého vysílání na mý hosty, případně na mě, ohledně koncovky můžete pokládat jakýkoliv dotazy a jsem si jist, že se pokusíme na všechny zodpovědět. Tak pojďme na to a mým prvním hostem je Karel Karásek, trenér TJ Ostrava. Ahoj Karle. Ahoj, čau, čau. Já vás všichni zdravím. Díky a mým druhým hostem je Bohuš Vožický, trenér Havlíčkova Brodu. Ahoj Božo. Dobrý večer všem posluchačům i tobě. Jo, díky. Tak já bych asi začal, že v minulém týdnu se anulovala ligový soutěže od první po třetí ligu. Tak jak to oba dva vnímáte a hlavně bych to zaměřil pro mladý hráče, protože si myslím, že je to velký problém, když vlastně od začátku října vlastně se dá říct, že skoro celý rok nebudou zápasy. Tak jestli můžu začít, tak začnu já. Já si myslím, že to je obrovský problém. Teda pro ty mladěchy teda si myslím, že už nehrají ve své podstatě skoro rok a vůbec jako vnímají to na tom tréninku, jsou z toho takový špatní, jo, jako prostě je to špatné, no, je to špatné a já si dokonce myslím, že jsem mohl chvíličku ještě počkat, jo, třeba, že jsem mohl třeba ještě se to nemuselo zrušit a mohlo se počkat třeba do toho května, června, že by se to možná rozjelo, nevím, jo, ale je to špatně, no, tady toto bohužel, ti kluci prostě bez těch zápasů, to je zlé. Rozumím, no. A co ty, Vojžo? Asi podobný názor, víš? No, tak já vím, že jsi tam už psal nám něco i o tom hlasování, jo, já docela jako chápu ty oddíly nebo takový ty, že prostě ta doba je taková, že se nikomu nechce. No samozřejmě my s Kájou na to koukáme jinak, jo, že koukat na ty děti, které se tady trápí už rok a nemůžou se někde poměřit s nikým, tak je to prostě špatně. No. Ještě i ty jejich, prostě i to vidím teda dobře, v extralize někdo nastupuje, ale ten herní systém prostě vůbec to nemají zažitý, jo, tady ty tréninkové sety to nenahradí nikdy, jo, nemůžou, ty hráči mezi sebou se znají, no. Takže je to velká škoda. Jako je fakt, že ještě, já teď doplním Božu, jo, že třeba ti starší hráči, já to chápu, no prostě oni už taky dlouho nehrají a teď na to naskočit po nějaké době bez tréninku je to fakt složité, tady to uznávám. Jo. Samozřejmě ti chlapi, co to hrajou, nebo i ty holky, nebo hlavně ti chlapi, ti hrajou pro pivo, že si zajdou po zápase na pivo, jako, ale ti mladí, no prostě ti se to snaží naučit a být lepší a lepší, no. A tohle to je, no, bohužel ten covid neovlivníme. No. Rozumím, no. Božo, jak si na ten dotazník pro ty ligový družstva, tak tady jako zajímavost, že pro nedohrání ze 114 jakoby oddílů bylo 80% pro nedohrání, jakoby pro zrušení té soutěže, což mě zase tak nepřekvapilo, ale spíš hlavní problém bych viděl, že v těch dobrovolných zápasech, jakože by bez postižení, že by se prostě hrál takový přátelský utkání, ten, kdo by chtěl, kdo by nechtěl, jak by se to jako nehrálo, nepostupovalo se, nesestupovalo, tak bylo dokonce 64% pro. Tak moje otázka je, jestli jako nechybí tím hráčům motivace, když takhle hlasují ty oddíly. Jo, no, je to zvláštní nějaký to hlasování. Bože, já jsem se seknul trošku. Se nám ztratil. Jo. Slyšíš nás, Božo? Nejde? Už dobrý. Slyším vás. Dobrý, jo. No, nevím, ani zase na druhou stranu se nějak úplně neumím jako představit to hrání jako bez nějakých jako těch výsledků, nebo jako nějak jako, abych to hrál přátelsky, nevím, no, tohle mi přijde takový, sice dobrá asi myšlenka, ale je to takový, ty zápasy potom by neprobíhaly úplně asi podle našich možná představ, nevím, no, i když já bych byl rád za každý zápas, i snad i přátelský dneska, prostě, aby si ty děti mohly zahrát. Rozumím. Já si myslím, že sice samozřejmě každý zápas dobrý, jo, ale já nevím, jestli tohleto by splnilo nějaký účel, že protože nějaké přáteláky, to si můžeme domluvit kdykoliv, kdy chceme, jo, ale tohle nevím, jestli by splnilo účel, teda, myslím si, že ne. Jo.
Jo, dobrý, mě právě zajímalo jako váš názor, jak to jako vidíte, protože když jsem viděl ty čísla, tak mi to trošku jakoby zaskočilo, že vlastně fakt jako velká drtivá, velká část lidí byla jakoby proti. A tak ještě mám další otázku, jestli se nebojíte v klubu, že skončí nějak jako mladí děti, že si nebo i dospělí, že přece jenom si řeknu, že ten stolní tenis nepotřebuju. Tak samozřejmě, že tohle nebezpečí tady je, no a ty děti prostě to je takový nárazově letos nebo loni, to jsou vždycky chvilky, tady hrajou 14 dní, pak zase to je ve 4, pak je to v 5, pak se s rouškama chvíli hraje, no ta přípravka to má složitý, takže zase už zase stojíme nějakou dobu, no tak ty děti, nevím, no, to určitě to tolik nebaví, no naštěstí teda oni nemůžou dělat nic, takže oni nechodí ani do žádných jiných kroužků, takže jako kdyby chtěli pak začít, snad nám zase přijdou zpátky, no, ale ten rok prostě určitě bude chybět všem. Já si osobně myslím, že určitě něco odpadne, jo, protože to nemůže ani neskončit. A já jsem vlastně v podstatě jsem se trošku bavil, já nevím, dva měsíce dozadu s Tomášem Janáskem, který dělá trenéra v Novém Číně. A když tohle nastalo na jaře, jo, tady toto, tak říkal, že tam snad odpadlo, já nevím, 10-12 dětí, jo, což na takový malý klub je to strašně moc, no, jako tohle. Tak doufám, že se vrátí, jak říkal Bože, no, k nám. Snad jo. Pojďme se přesunout teď hlavně k mladým hráčům v extralize. Už se to oba dva trošku načali, že vlastně v poslední době nastupuje víc a víc mladých hráčů. Asi bych začal první s Vožou, že vlastně za Ačko, nebo za Havličku Brod nastupuje Radek Skála, ale vy máte i hodně mladých, Ondru Květone, Šimona Jedrnýho a Kubu Slapničku v Kebu, tak jak seš spokojený s výkonama mladých tvých svěřenců? Já se přiznám, že vždycky trnu úplně v tu, ten pátek, jo, prostě mě se to hrozně beru osobně, jo, ty jejich výkony a výsledky. No, teď zrovna tady, to jsem si tak připravoval, jo, že bych tady jako pokáral Kubu Kautskýho, jo, ten, to je úplně noční můra moje, jo, ten nás vyřídil všechny tři, jo, prostě to je, já už mám přečtenýho od A do Z, my ho tady máme rozebranýho a stejně prostě nejsme schopní se s ním vyrovnat, jo, už se na něj postavím příště já, jo, abych ho zastavil, ale no, tak jsme šťastní, samozřejmě jsme rádi, že mají proč trénovat a nastupují, mají tu šanci, prostě je to štěstí, protože samozřejmě, kdyby byla normální situace, tak v tom Chebu třeba se ta příležitost jako nedostanou takovou, jako mají teď, by nějaký, jestli by byl Šapošníkov, někdo, prostě samozřejmě by hrál David Štěpánek místo nich, no, takže jsme rádi, no, ale říkám, ty některé ty výsledky, prostě, a ta výsledky, ale ta předvedená hra někdy je jako traumatizující pro mě. Nějaká reakce, Karle? Jak to jako vnímáš v tom Chebu? Já, prosím? Jak to vnímáš jako ty hráče v Chebu nebo i Radka Skálu? Tak Radek je Radek, no. To musíme říct, jo. To je, Radek ho dokáže zahrát super, ale taky já některé věci nechápu prostě, jo. Ale já ho znám samozřejmě od kadeckého juniorského věku, kaučoval jsem ho na mezinárodních turnajích, jo, a prostě už ho nikdy nevím, jo. On je schopný porazit super hráče, ale taky co dokáže předvést, to je strašná bída. Ale na druhou stranu strašně si vážím Ondry Květoně, protože to je takový bojovníček, který prostě tam nechá všechno. A za mě Ondra fakt jako pro mě takový, ono to není možná nikdy o talentu, je to spíš o té dřině a takový té poctivosti a ten Ondra to v sobě prostě má. No. Tak to na druhou stranu, fakt mi se Ondra strašně líbí teda. No, já právě, abych jako na to navázal, jo, to nechtěl, já jsem nechtěl, aby to vyznělo, že tady nějak haním jako nás, protože kluci vyhrávají taky, že jo, samozřejmě, že Jakub Slavnička, abych tady ho neschazoval, tak porazil prostě třeba Míru Bindače, nebo teď docela snadno porazil jako Matyáše Lebedu, no, tak jako určitě výsledky tam jsou, i Radek se prostě někdy, taky mu to vyjde, jo, ty zápasy. Spíš jako tak nějak si to jako beru, prostě si to beru kolikrát víc než ty zápasy třeba toho Ačka, který mám pocit, že tolik neovlivňuju, prostě ty hráči to už umí, jsou kvalitní, no, a tady s těma mladejma vždycky si říkám, že to je jako moje vizitka, že tak nějak tohle prožívám skoro víc, no, někdy si myslím. Jasný. A chtěl bych se zeptat, máte už to nějak vymyšlený, co příští rok? Vlastně teď využíváte Cheb, i díky jakoby koron, že nemůže přijít jako Šapošníkov a další hráči. Tak jak to bude s těma mladými hráči příští rok?
No tak, Marie, jestli to můžu prozradit tady, nevím, ale my si, jak říká Kája, prostě ten Ondra Kvitoň je výjimečný jako člověk. Prostě to, sice ta herní, kolikrát ta dovednost bych řekl, nebo tohle není úplně, ale opravdu tomu dává hodně. Jo? Takhle bych si představoval, prostě, aby to ty děti měly rádi. No? Takže Míra Jinek usoudil, že prostě za odměnu se přesouvá do našeho Ačka, takže prostě Ondra Kvitoň příští rok prostě bude pomáhat v Ačku. Nebude to na všechny samozřejmě zápasy, ale určitě dostane šanci, no. Stejně taky Radek Skála. A ostatní hráči teda zůstávají, jestli mám správně informace. No, teď se řeší se trošku Cheb, kdo bude v Chebu a tak, ale teda ještě jedna věc, protože jestli, jak víte, možná Tomáš Pavelka tady nám taky pomáhá, trénuje u nás a jednoho hráče si bere na střídavý start do KT Praha, takže vlastně tam bude jeden z nich a na druhou stranu prostě ty hráči úplně tady na té trojce, jo, já to nechci jako říkat, jestli Ostrava nebo Hradec, nebo prostě i ta doba je taková, že ty trenéři samozřejmě dávají šanci těm mladým i za odměnu, aby si zahráli, jo, tak já vždycky říkám, to je takový post-juniorský mistrovství na těch trojkách, tam prostě se tam nějak tak motají spolu ty junioři většinou, který by možná se ani nedostali, kdyby byla ta první liga, tak by možná tolik šancí nedostávali, ale určitě Kája taky prostě chce dát šanci těm klukům, který makají na tréninku, no, tak takhle to je, no. Jasný, no. Tak teď se přesunu trošku k Ostravě, že vlastně v poslední době na té trojici, jak říkal teď Vůj, že dostává čím dál tím víc prostoru další mladí hráči, když teda pominu Tomáše Martinka s Vanou Nerkou, kterou už hrajou extraligu už pár let, tak jak to nasazuješ, nebo je to za odměnu, nebo podle tréninku? Já to řeknu takhle, jo. Samozřejmě ti kluci si zaslouží hrát, jo. Tam byl opravdu jeden třeba dvojzápas, musím říct Liberec, Hradec, když jsem ty kluky vzal, a teď se bavím o Vítkovi Kadlecovi a Ráďovi Morávkovi, jsem je vzal opravdu za odměnu, protože oni trénovali, nebo trénují 4 měsíce, 5 měsíců a nemají žádný zápas. A já jsem si říkal, to přesně nějakou motivaci, aspoň něco musí mít a prostě si mě vzal a zahráli super, jo. A jeden a i druhý teda zahráli super. Třeba s Adamem, Adam Štácr samozřejmě hrál, ale já ten Adam je prostě něco jiného, jo. On je takový výjimečný, prostě hrál, vzal jsem ho dávličku a Brodo tam zahrál super zápas s Radkem Skálou, úplně skvěle zahrál a prostě pak porazili Martinu Pavlicu, ale ono to trošku vycházelo z toho trošičku, že protože Mirek Bindáš je zraněný nebo byl zraněný, má problém s kolenem a Tomáš Sadě nehrál dobře, jo, a v ten moment jsem si říkal, no tak co, tak je tam dám a ten Adam fakt zahrál dobře, no a teď ti dva zahráli, já bych řekl, že úplně super, takže já jsem jenom za to rád, že prostě to využili tu situaci a snad příští rok uvidíme, no, jako příští rok my se chceme pokusit, možná to je veřejné tajemství, chceme zkusit druhou extraligu, teda chceme požádat s vás nebo něco takového, že bychom měli druhý mančaf. Nevím, jestli to projde, no, bo je to... Já se přiznám, že tomu se moc nevěřím, teda popravdě, jo, ale jsem se o to pokusit, protože bychom chtěli mít druhý mančaf vlastně kvůli těm mladým, jo, a že si to zaslouží prostě hrát a uvidíme, no, co bude, protože my jsme se chtěli letos pokusit postoupit prostě s tím Bčkem, jako jo, do té extraligy, ale tím, že se to zrušilo, no, tak... To nejde, takže, no. Takže by si chtěl, aby ten druhý tým, vlastně vaše Bčko, kdyby to vyšlo, tak aby tam byli jakoby mladí, aby dostávali tu příležitost. No, někdo, taky mix, no, mladí, staří, no, popravdě, no. Jako, teď už to můžu říct jako úplně veřejnou věc, jo. Fanda Onderka odchází do Nýňa, jde tam studovat vlastně na vysokou školu, jde matematicko-fyzikální fakultu studovat, takže tam bude hrát na Nýňu, takže ztrácíme Fandu, jo. Takže zůstává určitě Tomáš Martinko, zůstává na trojce někdo z těch mladých, plus asi Mirek Vindáš ještě pomůže a uvidíme, co bude dál, no ještě teda jednoho hráče teda určitě budeme potřebovat. No. Rozumím, tady je vlastně dotaz od Havlíčko a Brodu, že jak to bude teda příští rok, teď se na to odpovídá. To zase to Mira Jinek podle mě tam někde. Nevím, kdo to teda má na starost, to by mohl říct Voža teda. No, pravděpodobně se trefil. Já se asi trefil. Ale určitě bych se chtěl zastavit u jména Tomáš Martinko, protože má jako velmi dobrou bilanci, 14 výher a 10 porážek a především dvakrát porazil Dymu. Jediný dvě porážky, Dymy Prokopcova. Tak jestli oba dva můžete.
Tak začni, bože. No, tak co bych o něm řekl, no tak dokonce jsem s ním byl loni, teda jako chci pochlubit, když mi ho Kája půjčil jednou na Mezinárodní mistrovství Srbska, tak jsem ho tam, tak jsem tam byl jako jeho trenérem, tak jsem to jako viděl, no, ta jeho hra je takový prostě, říkám to, taková generace zvláštní, těchto Franta Onderka, Radek Skála, Tomáš Martinko, prostě takový, je to, není to moc obalon, jsou to takový kaskadéři, no, je to taková zvláštní hra, ale teda ten když to jako, když mu to chodí, tak hraje pěkně, no, a Dima opravdu, zvlášť teda druhý zápas, to jsem u toho byl, tak nechtěl prohrát, jo, za každou cenu, dvakrát s ním určitě nechtěl prohrát a podařilo se mu to, přehrál ho, no, a výsledky má i na těch TT starech, co hraje, tak jako, ale zase pro mě je to takhle, no, tak je mladý hráč, měl by to být, ty výsledky bych čekal trošku malinko vyrovnanější, no, ale samozřejmě jako, že jako v něm nějaký potenciál je. Já za mě, Tomáš, oni hrál strašně špatně, jako jo, to fakt bylo, to byla bída, strašná bída, ale to fakt ho musím pochválit, že ty výsledky teďka má, fakt hraje dobře a musím říct, co jsme to zložili, jsme tam samozřejmě byli v tom malou rodě, že a co hrál s tím Dimou, jako to už bylo úplně, to bylo neuvěřitelné, jako to jsem se já smál na televizi, teda musím říct, to hrál fakt super, i s tím Tregim, třeba 20 týmu to vydržel, hrál super, on má neuvěřitelný potenciál, Tomáš, jo, jako fakt, jako má strašnou sílu, jako všechno, jako, ale on je strašně, někdy strašně složitá povaha za tím stolem a on, když mu něco, prostě, když mu najednou něco nejde, tak si se nedá skoro hnout, jako můžeš po něm trvat, můžeš po něm cokoliv říkat, můžeš ho chválit, můžeš mu domluvat, ale to je, s ním je to fakt složité, někdy hodně složité. Jasně, rozumím. A jak jste to měli teď jako vnímat, když jste vlastně hráli měsíc a půl nebo dva měsíce, dva zápasy týdně, bylo to ještě o to těžší, jako by připravit ty hráče, hlavně u těch mladých? Nebo to bylo bez problému, byli rádi, že byly zápasy? Já, mně se to třeba, já myslím, že mně se to líbilo teda hodně, jako za mě, mně se to líbilo hodně, že se hrál pátek, neděle nebo pátek, sobota. A já myslím, že i ti kluci všichni si to strašně pochvalovali, jo? Že to bylo v takovém tempu, že jsme teďka zvládli tu ligu vlastně během dvou, tři měsíců. Vlastně dohrát to celé, samozřejmě chybí ještě dvě kola plus playoff, ale bylo to v tempu, jo? Všichni si to pochvalovali, než takové ty díry, hrali jsme pátek, pak strašná díra, třeba 14 dní, jo, a prostě šlo to ráz na ráz, jo, jako samozřejmě, když se někdo zranil, jako třeba vrací Kuba Crha, jo, prostě se udělá výron, těžký výron, takže je to problém pro Hradec samozřejmě, jo, jako to, tohle to je tady, v tomhle tom je to velké riziko, no, tady toto, no. Rozumím. A ještě bych se možná rád pobavili, teď jsme probali Ostravu, Havlíčkův Brod nebo Cheb, a jak se stavíte k El Niño, k Hradci, jak jako nastupují hodně mladí hráči, hodně se střídají teda na té trojce, tak jestli můžete ji někoho vypíchnout, nebo jak to prostě oba dva máte, že nastupuje čím dál tím víc mladých. No tak já sleduju a jsem rád, když dostává šanci ještě jako z pozice toho trenéra kadetů, tak samozřejmě vnímám výsledky Štěpána Brhela a teď jsem rád, že nastoupil Martin Šíp proti nám, jo, to byl zvláštní, když jsem trénoval, vlastně kaučoval Obíka proti němu tenhle ten kadet prostě, jo, tak jako udělal mi zase jako docela radost, no, v tom zápase tak nějak, že ten zápas byl docela vyrovnaný, zvládnul to, jako pěkný projev, no, toho Martina, no, a stejně taky ten Štěpán Brhel, když hrál třeba s Delinčákem, tak samozřejmě taky jsem to, my to tady většinou s Davidem Štěpánkem probíráme po večerech i s Mírou Jinkem, no, tak jako, takže ty zápasy máme zhlídnutý, ono není nikdy co dělat, taky pořádně tady, takže to sledujeme, no. I toho asi Vlastu Bubna, no, v poslední době samozřejmě, no, tak ten tomu to vyšlo, zvlášť teda proti Ostravě, no. To mi o tom nemluv radši, 4 body jen týdne, to jako... Nemám se ptát na Vlastu. Ne, to jako, radši ne. Ale ne, jako, je dobře, že ti kluci hrajou, že si to vyzkouší, já si myslím, že oni se to určitě dočkají všichni, jako jo, ať je to Vraci, nebo ten Martin Šíp, a takhle, a myslím, že oni, jako, je to dobře. Řekl bych, že ta pozice té trojky si o to jako úplně říká. Je to takový místo, který úplně třeba nerozhoduje úplně 100% o tom zápasu, i když může, ale i tak, že se tam prostě střídají ty hráči, jsou fakt jako, jestli to je průša, nebo většina těch mladých tam na těch trojkách klika hrajou. No. Pro mě mají takovou trošku svoji soutěž tam. No. Ale tak asi oba s tím souhlasíte, ne? Že na pozici 1-2 by měl hrát to nejlepší a jak se sám řekl, že na té trojce je to i pro ně jako vhodný. No?
Možná teďka třeba, možná v play-off už nastane trošku jiná situace, jo? Že tam prostě se malinko začne taktizovat, je možný, že tam někdo tam třeba už jde někoho schovat na ten spodek, no, tady v té základní části. Vždycky David Štěpánek vždycky říká, no já přece tam nedám ty juniory nahoru, aby pak jsem se zbláznil na lavice, tak radši nastoupím tam na vrchu já, aby, když vím, že to odmakám na 100%, no, tak prostě uvidíme v play-off, tam se to může změnit trochu. A hlavně si myslím, že v tom playoffu už to pak se bude stavět úplně to naplno, co všichni můžou. Jako já jsem o tom přesvědčený. A tam samozřejmě i ta taktika, jestli někdo má jedničku, a teď se bavím o tom Chebu konkrétně, jo, protože tento Nagavla samozřejmě, tak s tím Davidem se může se v podstatě čachrovat nahoru, dolů, jo, a ten David pořád je schopný dělat ty body. No. To jako si myslím, že tady v tomhle tom, a to si myslím, že může být problém. Já vím, že jsou doma, teda Havlíčku Brod je doma, to jsou všechno domácí, nebo ten David je domácí ve své podstatě, ale mohl by nastat problém, protože ten David samozřejmě i toho Tregiho porazil, že? Takže tam by mohla, kdyby ten Tonda náhodou udělat dva body, no tak je problém, že samozřejmě. Jsem rád, že oba raz zmiňujete jako by Davida Štěpánka, protože u toho bych se taky chtěl chvíli zastavit, protože vlastně letos oslaví 50 let a má nad 50% skvělou bilanci, vlastně porazili Tregiho, tak vlastně jste už to jako řekli, no, že vlastně je schopný možná porazit koukoliv, si myslím, v jednom zápase. Nebo... No, tak to se, jak se to vezme, z které strany se to vezme, no. Z jedné strany je to hezký, že to dokáže, na druhou stranu řekl bych, že to je docela ostuda těch, prostě těch hráčů, ta úroveň není špatná, řekl bych, že jako hodně vyrovnaná, zápasy jsou pěkný, teď se to zkrátilo, ale myslím si, že by si asi ty mladší hráči asi s těma staršíma jako měli asi víc poradit. No. Já se musím říct, že za mě to fakt ostuda. Jako musím říct, jako Davida mám rád, hráli jsme spolu mančaftu všechno, strašně moc, ale on pořád fakt vždycky bod, jo, jako prostě, já myslím si, že jako úroveň má, jako David fakt hraje výborně, jo, to zase žádná, jo, ale aby někdo dělal fakt 50 letech pořád bod, aj na vrchu, ještě k tomu, jo, tak to beru. Tak jako říkám, a teďka nechci urazit nikoho, jako ani žádnou hráče, ale i ten, ať hraje třeba Mirek Bindáč, jo, má 58 let, jako jo, nevím si představit, v kterém sportu by 58 letech mohl někdo hrát extraligu. A pořád si tam, sice na tom spotku, jo, ale já si ten bodíček si tam udělá a to je fakt, jako si říkám, tak tady něco není dobře, jo, tady tohleto. Ale... Já s tím úplně s tím souhlasím a u toho Davida třeba je ještě takový, fakt bych řekl, zvláštnost, že nehrál ani teďka, prostě 4 roky nehrál vrcholově. Mirek Bindač nebo Martin Olejník hrajou jako každý rok, prostě furt jsou relativně ve formě. Jo. Ten David vlastně 4 roky se někde tady plácal ve druhé lize a trošku prostě schodil, malinko se připravil a no, ta prostě takhle, nemělo by to tak asi být. No. Rozumím, rozumím. Já udělám takovou menší vsupku, protože jsme měli 82 sledujících, teď momentálně 79, takže jsem docela spokojený, protože v minulém díle jsme měli 50, tak je vidět, že trošku stoupáme. Tak děkuji za sledovanost, nebo děkujeme za sledovanost a doufám, že to poroste. Tak jenom taková to, vsuvka byla. Teď bych se chtěl ještě vrátit, že vlastně po základní části je 2 týdny pauza, v případě Ostravy 3 týdny, tak jestli před playoff nějak měníte přípravu, anebo to necháváte víc na hráčích, který se sami připraví na playoff. Já to řeknu tak, jo. Kluci pojedou na TT Star, určitě Tomáš Martinko jede na TT Star a Adam Štalcer jede na TT Star, možná tam vložíš, protože teďka jsou vlastně ten nový turnaj v Polsku, takže tam vloží možná ještě jeden turnaj v Polsku, tam vloží, no a pak se týden předtím už vlastně budou tady, no. A uvidíme tam, za mě samozřejmě Tomáš Martinko s Fandou Onderkou, jako jsou jasní, jo, a pak se uvidí do na trojku, no, uvidíme, no. Ještě teďka máme dvě kola a ještě uvidíme, jak to celé bude, ještě trošku s tou sestavou, uvidíme celé. No. Rozumím. No, u nás kluci to mají podobně, taky nějaký té testary odehrajou, ale tam to první, to čtvrtfinále, myslím, je nějak těsně po Velikonocích, tak tam se sejdeme, bohužel Velikonoce se slavit nebudou, tak se tady sejdeme asi nějaký, nevím, 5-6 dní asi tady strávíme, no, tak se trošku budeme se pokusíme se připravit, no. My jsme byli pohromadě. Jasný. Dobrý, já bych se teď trošku zase posunul ještě trošku dál, ještě k mladým hráčům a jejich odchod případnej za lepší, možná lepšíma podmínkama do zahraničí na přípravu.
A tak jaký na to máte názor? Jestli by, nebo v kolika letech by měli mladí hráči jako odcházet do Německa, nebo jestli by měli se připravovat u nás? Třeba si narážím teď třeba na Tomáše Martinka, jestli ho to v blízké době nečeká, nebo jestli o tom neuvažuje. Tomáš nad tím uvažoval, nebo uvažuje pořád, jo, když to řeknu takhle. Jo. Samozřejmě nastala ta situace kolem toho covidu a samozřejmě situace v Německu, jo, protože Tomáš vlastně tak nějak chtěl jít do Sabrikenu, že by tam trénoval, byl tam s bráchou, by tam byl, ale ta situace se vyvinula tak, jak se vyvinula prostě, jo, s tím covidem a nebyla jistota, že by prostě tam hrál druhou ligu, nebo co chtěl, nebo a i to byla moje představa, když už teda jdeš, tak musíš hrát druhou ligu, jako jo, za mě, jo. A nakonec jsme se nějak domluvili s Tomášem, jo, jakože ještě lepší, že rok zůstane tady, bude hrát ještě extraligu, samozřejmě má smlouvu ještě na další potom dobu, jo, ale jsme se nějak dohodli a pak to budeme řešit za rok znovu, ale hlavně teďka jsme se dohodli na jedné, myslím, že jsme se zhodli oba dva, že samozřejmě priorita je prostě super trénink, jo, že prostě se sparingama a ať je to tam, nebo tam, nebo tam, je mi to úplně jedno, ale ten Tomáš prostě musí mít ten sparing a musí prostě trénovat, ano, v Ostravě to má, řekněme v nějaké úrovni, jo, všechno v pořádku, ale já nemám problém s tím, aby šel třeba teď, když jsme tady s Havlobrodem, nebo s Vožou, já jsem se dovolal i s Mirou Jímkem, že by prostě tam přijel, jo, když tam budou kluci, Tregy, Dima, jo, tady tíhleti, ale neříkám, že by neměl hrát ani s Radkem Skálou nebo Ondrou Květoním, to v žádném případě, a s těma hraje, ale prostě musí mít ten sparing a musí trénovat prostě s těma už top hráčema, ale samozřejmě musí hrát s těma slabšíma, to zase ne, ale taková je moje představa a Tomášova představa, nebo tak jsme se s Tomášem na tom zhodli. No, ale já s tím úplně souhlasím, že si myslím, že to není úplně jako nutnost, jo, někam chodit, ale samozřejmě mít pokupě nějakých prostě aspoň třeba 6 hráčů na nějaký úrovni dobrý, který by trénovali, no, tady to, tohleto, tady pro je takový to trošku chybí, no, takový to, ta střední generace, tady jsou ty starší, takový ty už, co už skončili s reprezentací, co si tím vydělávají na těch turnajích, no, tak ty potom už jako to, ten každodenní trénink pro ně úplně není, no, tak kdyby se sešli, jak třeba, dejme tomu, teď jsem byl v Havířově týden, no, tak ty holky tam třeba fungují fajn, tam mají nějakou širší skupinu, tak se to dá, jo, ty kluci, ani třeba v Ostravě se myslím tam už nemá, ani tady v Havlíčkově Brodě, dobře, v Havlíčkově Brodě přijedou třeba týden v měsíci, ale taky ty kluci nejsou jako po každý, no, takže je to takový, a tohle možná řešení, že pustit je, týden by byli v Havlíčkově, týden můžou v Ostravě, u nás, no, tohle to asi není špatná myšlenka. Já ještě do toho teďka trošku vstoupím, jo, já si osobně myslím, že ono je jedno, kde ve své podstatě trénuje. Jo. A teď se bavím směrem i ke klubu, i k reprezentaci. Jo. Ale jde o to, aby prostě měli ten trénink jako... Já pořád apeluju na ty sparingy, protože když je na tom tréninku nejlepší, nebo teď se bavím o tom Tomášovi, když je skoro nejlepší na tom tréninku, nebo plus minus, jo, tak už to není, jako je to fajn, ale není to dobrý, jo, tady toto, jo. On samozřejmě tam bude, ale musí mít k sobě ty lidi. A já si myslím, že... Teď narazím na ten Havířov, jo, jako jo, protože samozřejmě ty tlaky tam jsou, aby ti kluci tam trénovali, ale a s kým tam bude vlastně trénovat, jo? Když to řeknu, je tam Ondra Bajger, ano, je tam Peťa David, ale co dál, jako jo, protože říkám, bez toho sparingu a tam žádný sparing není, jo, jako prostě samozřejmě jsme tlačení, to, ale já říkám, že ne, jo, protože já radši se domluvím, říkám tady v Havlíčkově Brodě, nebo mi to jedno, já se domluvím v Hradci nebo na Praze, mi to úplně jedno, priorita je prostě sparing. A když tady někdo nabízí peníze za to, že budou někde trénovat, jako jo, teď se bavím, aby kluci tam trénovali, tak si říkám, tak to je úplně zvrácené už tady toto, jako pro mě, říkám, je důležité, a prostě, aby ti kluci prostě trénovali a měli dobrý sparing, to je prostě tak to je. No, určitě máš pravdu a vlastně s touhle cestou jsme šli a Vojža vypadl si, no. Vojžo? Jo, dobrý. Teď už dobrý, no. Tak jestli můžeš opakovat poslední větu. No, že vlastně v Havlíčkově Brodě jsme taky s Frantou Kantou a třeba s Davidem Štěpánkem kolikrát byli schopni ty kluky porazit, ale
ale už to tempo je jinde, jo, prostě oni potřebují hrát tady s Michalem Obešlem, s Tomášem Treglerem, ta moderní hra je jako jiná, než to už po Frantovi Kantovi po mně nikdo nemůže chtít nějaký tady halfy a tu rychlost té hry, že si pak poradíme nějakou chytrostí někdy v zápase, ale to už to nestačí, jo. Ještě když bych rozhodl ten Havířov nebo tu spolupráci těch klubů, takže oba dva byste byli pro to, aby ty kluby jako spolupracovali, domlouvali se jako na tom sparingu, aby klidně ty hráči jako trošku víc cestovali, ale aby měli prostě ten kvalitní sparing, který teda v Havířově podle vás není zatím momentálně. Tak já si myslím, že by bylo dobré to domluvit dopředu, jo? Že v tom Havířově může ten sparring být, ale musí se to nějak naplánovat třeba, nevím, měsíc dopředu, že tam budou. No, tak si to může stát, že tam potom odejdou na té stary a nebude tam vůbec nikdo. Jo? Takže když to pak je připravený, stejně tak u nás, říkám, u nás každý týden vypadá jinak. Není každý týden, že by to tady bylo fantastický, ale jsou tu týdny, které jsou prostě neskutečný na naše podmínky, jo? Takže když se tady ty kluci potkají, tak je to dobrý, ale když ten Tomáš trefí špatný týden, no tak to úplně přínos pro něj třeba nebude, no, tak to tak je. Já to úplně souhlasím, protože ono by to bylo všechno připravené, no, jednoznačně připravené, jo, a to je samozřejmě už potom věc těch trenérů, nebo mě třeba do toho Tomáše konkrétně, a samozřejmě pak se domluvat, ať je to v Havlbrodě, nebo tam, to je úplně jedno, jo, ale musí to být nachystané, že tam prostě ti kluci budou a prostě někde jít, jako směrem Havířově, hele, budete tady trénovat a toto, ale když tam nejsou lidi na trénování, no tak to prostě nejde. U těch holek ano, tam to evidentně funguje, jako jo, protože tam ty holky jsou, ale u těch kluků to prostě nejde. Musí to být nachystané úplně tip-top, aby to tak bylo. A říkám, je to úplně jedno, kde to bude. Rozumím. K tomu na Karla mám na tebe otázku od Zdeňka Morávka. Ahoj Karle, jak vidíš budoucnost ECM Ostrava z pohledu vzniku Národního tréninkového centra v Havířově a přesunu repre trenéru tam? Já začnu tou druhou, jo. Mě strašně mrzí a doteďka mě to fakt mrzí, že bylo prostě nějaké jednání někdy v létě s Nikolásem Mendálem, byl tam toho Pepa Plachy, byl tam u toho Peťa Nedoma a prostě nám bylo oznámeno, že my jsme se chtěli dohodnout, nějaké, že oni chtěli, aby tam jezdili kluci na tréninky a tak dále. A prostě stalo se to, co jsem se toho prostě bál. Prostě vzali nám Marka Kláska, který rozuměl jako trenéra tady, vzali nám trenéra na fyzičku a prostě najednou jsme tady zůstali s Pepou Brownem, prostě my dva sami a jsme si mysleli, že dobře, tak aspoň nám, řekněme, přidají nějaký peníz, my si na to třeba seženeme ty sparingy, jak pořád mluvíme o těch sparingách a prostě to nastalo takhle to a ta situace je vztahy mezi náma, jako teď co řeknu, vedením svazu a Ostravou je hodně špatná. Tak to říkám to tak, jak to je na férovku. A prostě není možné, já si připadám tady, jako my vychováme do reprezentace hráče, juniorské, kadecké a tak dále, a najednou přijdou a aby tam trénovali, říkám znovu, nabízejí tam nějaké za to peníze a já si připadám, jak v jiném světě, jako si připadám. Já říkám, tak tady platíme hráčům, aby někde šli trénovat. Tak to už se mi zdá fakt jako přes ranu. A je to opravdu na velkém bodu mrazu teďka. A musím říct, že jsem čekal trošku, teďka Mirek Bindáš třeba mluvil s Mínkem Špačkem 10 dní dozadu, protože nás naprosto klub obešli a teď se máme konkrétně o tom Tomášovi Martinkovi. Nikdo nám neřekl ani slovo teda, jo. A jednali s tím, Tomáš nám to teda řekl. A já jsem čekal teda, že bude Zbýněk Špaček, že Mirek Bindaš volal teda Zbýňkovi Špačkovi a že vyvolal nějaké jednání, že Zbýněk to říkal, ano, budeme se bavit úplně 10 dní a ticho a nikdo se neozval, nula. Jo. Takže já jsem v tomhle tom strašně skeptický a hodně zklamaný teda se přiznám. A už mi to fakt aj unavuje takhle celkově, protože pořád to někde poslouchat, to fakt už mi to nebaví. A když teda ještě vložu, a vy jak spolupracujete se svazem, nebo jak to jako vnímáš to propojení, nebo jestli navážeš i na Karla trošku, nebo jaký máš na to názor? Nevím, my tak jsme taky jako trošku mimo, no, jestli takový nějaký vzdálenostně, jo, tam to taky nějak prostě úplně jako proti sobě úplně nejde, no, tak samozřejmě, že svaz by měl mít asi nějakých víc středisek po republice, no, takže my tak nějak si úplně asi podle mě nekonkurujeme, no, nevím, no, tak zatím teďka ještě ne, si myslím.
Takže když to mám nějak jako shrnout, tak vy bys, ty jsi možná třeba jakoby pro víc středisek, ale hlavně, aby tam byl kvalitní sparring. Jakože nemusí být úplně jedno třeba se jako národní centrum, ale že spíš, aby byl ten kvalitní sparring klidně na dvou, na třech místech v republice. No, tak asi, jo, dá se to tak asi říct, no, tak jako já myslím, že tam asi není problém, tam kluci nějaký říkali, že z Ostravy tam třeba jezdí někdy, že jo, tak já nevím, kdyby tam jezdili dvakrát týdně nebo něco, tak asi přínos to je, tak je to blízko, jeden vezme auto, čtyři lidi se tam vejdou, tak ta hala je krásná, to je jasný, je to, vypadá to tam fajn, no, tak bych to jako neodsuzoval, tam to jsou jiný, tam mezi sebou vztahy, to do toho nevidím, jo, nebo to úplně nevím, ale ta spolupráce by nějaká měla být určitě. Jako já ještě jako dodám, jo, já se tomu taky nebráním, jako jo, že přece já nemám, nebo my nemáme problém s tím, aby ti kluci tam zajeli nebo něco, takhle to není postavené, ale spíš mě chci vědět, že prostě, že když tam už teda přijedou, že to bude tak a tak, a to s těma sparingama zase jsem u toho, jo, prostě. A když se potom dovídám, že nakonec tam ti kluci jedou, jo, a jsou tam, a pak se stane, že hráli mezi sebou, jo, nebo s někým, kdo prostě tam nikdo nebyl na tom tréninku, tak si říkám, tak proč tam vlastně jedou, jo, čemu to je teda. To tady můžou být na tréninku hrát mezi sebou, tady tihleti, protože tu kvalitu nějakou mají, přijdou nějací sparingové, legionáři a já nevím, no, je to takové zvláštní. Rozumím. Dobrý, asi bych se trošku posunul. Tady máme dotaz. Doufám, že ho vidíte. Jak se vám líbí zboží ze Slovenska? Zelinka Delinčák. No tak jestli můžu začít, protože vlastně já mám trošku připravený tady k tomuhle rozhovoru zase můj názor na to otevření jako té soutěže. Jo? Protože dneska jsem to zase řešil s Davidem i s Mírou Jinkem, no, můj názor je takový, že každý cizinec, když hraje někde v jiný zemi než v té vlastní, tak se prostě snaží o to víc, jo. Jsou to zkušenosti nějaké moje, když jsem byl v zahraničí, to vždycky, když vás někdo kupuje, něco vám za to dá, tak očekává nějaký výkon a ten tlak na toho člověka je větší. A vždycky si myslím, že to je často je to přínos. No. Takže já úplně jsem šťastný, že sem ty lidi chodí, ať to byl showman, nebo prostě, nebo siták, jo, prostě krásný zápasy, bojovníci velký, nebo i Timofiev, i když je to cvok pořádný na tom zápase, tak jo, dává tomu prostě něco tomu přinášej. Takže já jsem pro cizince a především teda já bych byl, protože jsem hrál 3 roky v Itálii. Sleduju tam tu soutěž, otevřeli, 2 roky zpátky to otevřeli, tu soutěž. Dneska koukám na stránky toho mojeho Cagliari Marcozzi a tam prostě hraje Pajkov, tam hraje ten Carvalho Portugalec. To je úplně neskutečný pro mě. Jo. Prostě si je tam koupí na pár zápasů, lidi to zajímá, ta úroveň úplně brutálně stoupne, takže já bych šel touhle cestou pro tyhle ty prostě svazy, který ty možnosti nemají takový, prostě ta úroveň tu taková není, tak bych se prostě pokusil to pozvednout těma cizincema. Takže jsi pro otevření extraligy, aby mohli hrát třeba ty... Každopádně jsem pro otevření a ještě bych měl i argumenty pro ty vlastně pro ty sparingy, jo? Že vlastně to je druhá věc, že my sem dotáhneme někoho, nevím, z Portugalska, Havířov, by si koupil někoho, teď sem přijede jeden víkend, no a trénuje tady, má další zápas, tak tu zůstane třeba 10 dní nebo týden. Teď tam trénuje a zkvalitňuje celkově, prostě celý, všechno se to, ten stolní tenis se tu zkvalitňuje, jo? To je můj názor a stejně tak pro mě, potom, když jsme se bavili o těch mladých, jo, tak to, že by si mohl třeba ten Tomáš Martinko tamhle zajet, kdyby o ní někdo měl zájem samozřejmě, jo, ale dostat se pod ten tlak tamhle někde, prostě přijede do Španělska, nikdo není zvědavý na to, jak on to tam kolikrát sprintuje a vystřelí to tam, se mu nepovede zápas a za 10 minut je hotový, jde tam na střídačku, jo, tak prostě ten tlak v tom zahraničí je větší, tak kdyby o ty naše hráče byl zájem, tak ať taky si můžou to vyzkoušet v zahraničí. No. To je tak můj názor. Co ty, Karle? Já se přiznám, že já se taky tomu nebráním. Já si myslím, že by to bylo jenom takový přínos, ať je to k tomu tréninku, si myslím, a i těm zápasům, protože
v té extralize ve své podstatě si všichni znají, pořád hrajou mezi sebou, jo. Samozřejmě se to trošku vždycky obnoví, jo, jako jo, ale už se znají, a kdyby přišel někdo nový, a teďka třeba teď narazím na toho Zelinku s tím Deličákem, jo, třeba ten Zelinka mě strašně překvapil, úplně jako začátku sezóny úplně, jako to musím říct, že my byli všichni překvapení. Samozřejmě my jsme věděli, on hrá v Polsku, jo, věděli jsme od Radka Mrkvičky třeba, že Radek Mrkvička s ním taky tam prohrál, jo, ale já jsem byl teda známo z juniorských turnajů, ale mě strašně překvapil teda, jako, protože on to hraje tak atypicky, jo, že to fakt, a nikdo na to nebyl nachystaný, nebo nebyl nějak připravený. Dobře, teď už si trošku se podívali na video, trošku se nastudovali a všechno, ale fakt překvapení. A zase ten Filip Delinčák, prostě taky ho známe z těch juniorských turnajů samozřejmě, ale ten Filip zase na té trojce výborně a na tom vrchu, když hrál, taky teďka porazil Martina Olejníka, porazil, jo. Takže je to taky přínos, je to takové oživení. A já si dokonce myslím, že kdyby ti naši hráči mohli, a teď si vymyslím, třeba jak říká tady Voža do Itálie, třeba, jo, samozřejmě, si zahrát zase italskou ligu, kdyby si to udělala výměna třeba z Itálii, nebo to je jedno, s nějakým jiným státem prostě, jo, tak je to zase i pro ty hráče, si myslím, že taky něco navíc, jo, když to řeknu, jako to po herní stránce, a si myslím, že i po té finanční stránce, si myslím. Rozumím. Třeba když můžu říct jako svůj názor, já jsem třeba určitě pro otevření, ale já bych dal třeba limit jednoho hráče, aby jako nebyly ty argumenty proti, jako že to je neregulérní, nebo jako že si to pozvou prostě, já nevím, řeknu na Liberec, se pozvou prostě nějakých jako cizince, a dal bych třeba, že musí hrát 40%, třeba se jako za mě, ale já jsem taky pro otevření, jestli teda. Jako s tím jedním hráčem, ano, třeba to souhlasím, ale to, že potom na svazu, to není o nás, jako my se můžeme říkat, co chceme, ale je to samozřejmě. Jo, samozřejmě, no, přesně tak, no. Přesně nějaký omezení může být, aby se pak zase neříkalo, že Tomáš Martinko, tak to by Kája ani nedopustil, ale aby nejezdil tamhle od čerta k ďáblu a po celé Evropě pak netrénoval, samozřejmě, že ten trénink je důležitý, jo, ale tohle to, než třeba ty, jak jsme se bavili, jestli trénovat venku nebo netrénovat, tak si myslím, že důležitý by bylo hodně to potkávání s těma cizincema a ty zápasy, přesně tak úplně mi Kája čte myšlenky, jo, s těma hráčema, je to furt dokola, prostě Martin Olejník, Bindy, prostě Tomáš Pavelka, je to furt dokola, nikdo novej tady úplně neroste, jo, a ty taktiky jsou stejný, jo, už je to takový oživení by to nějaký přineslo, no, to otevření. Jako my jsme třeba, možná jsme hráli oba dva v Německu, jo, já jsem třeba jeden rok tam hrál, jako řeknu třetí nebo druhou, a další rok to samé, a najednou úplně jiní lidi, jako jo, nebo jiní hráči, jako že to bylo fakt, třeba na té jednice tam z deseti tam zůstalo, já nevím, dva, tři, jo, a na té dvojce třeba zůstalo, já nevím, třeba pět, jako jo, úplně, a samozřejmě ten náboj je úplně jiný, než tady se hraje pořád dokola těch, řeknu, třeba se točí 20 lidí, nebo já nevím kolik, jako řekněme. No, to přesně. Vožo, mám na tebe dotaz od Tomáše Soldáta. Je to spíš dotaz, že jsi i reprezentační trenér kadetů. Co říkáte na výkony mladého talentu Petra Hodiny a jeho přesun do Rakouska? Může nastupovat na turnajích v České republice a jakou zemi bude reprezentovat? A není škoda, že takový talent šel do zahraničí za lepšími podmínkami? Tak my jsme se tady o tom bavili před pořadem, před začátkem. No, je to velká škoda, no, tak já jsem teď nastoupil v nějaký době, už to bylo domluvený, ale ani jsem se úplně, se přiznám, neinformoval jako u jeho rodiny, ale moje informace jsou takové, že někde má zažádáno, někde na tom, nevím, ETT, UITTF, že bude reprezentovat Rakousko, no, tak asi je rozhodnutý přestoupit tam. Ale jinak, co jsem ho sledoval, vím o něm dlouhou dobu, prostě já říkal jsem vám to tady, že ta generace Hodina, Škalda, Slaný, prostě jeví se jako pěkně, no, ty kluci jsou šikovní a je to velká škoda, že nám takhle utek, no. A nevíš, čím to jako může být způsobený, jako jestli fakt šel za lepšíma podmínkama, nebo že je to jako samozřejmě škoda, jak si řeknu. No, bavil jsem se s mamkou, myslím, no, a říkala mi dokonce teda, že měli dvě varianty, tak je to tak, že jsou na hranicích, že oni prostě s Rakouskem někde tam bydlí blízko u Rakouska, jižní Čechy není nějaká prostě oblast pingpongu úplně zaslíbená, no, aby tam někdo ho tam připravoval, takže
Takže přemýšleli, no, údajně prej i Havlíčku Brod nějak jsme byli v jejich hledáčku, ale tady se to rozjíždělo, nevěděli, to Rakousko nějak se jim zdálo asi výhodnější, no, takže zvolili tuhle možnost. Dobrý, díky za odpověď. A teď bych se přesunul teda k extralize už, utkání, které nás čekají, a začal bych, dá se říct, přímým zápasem o playoff mezi Elníněm a Hodonínem. Vlastně oba dva mají stejně bodů a bojují o poslední místo. Tak koho favorizujete, že postoupí do playoff? A případně koho si Havlíčku Brod přeje? No, no, vlastně. Tady jde o nás, no, tady jde o našeho soupeře. No tak zajímavý je pro mě to, že oba ty týmy mají trošku, bych řekl, jakoby malinko specifický balonky. Jo, to bych tak jako zmínil, že se hraje trošku jinak. Teď jsem se rozehrával na El Niño s klukama, takže vím, že to tam taky trochu ty typ hry lítají jinak lehce a stejně tak ta styga v Hodoníně, no ale tak to je jako jedno, ale myslím, že to je úplně vyrovnaný zápas, no tak v Hodoníně to vyšlo El Niño líp, tady se to může otočit, nevím, ale je to zajímavý si myslím, že je třeba nasazení El Niño, protože tam vlastně ten Petr Kautský, jak to tam točí pořád, tak vlastně vůbec ne, ani netuším, kdo by na té trojice, no, jestli pravděpodobně on sám možná, ale... No, přesně, no. Ale už dlouho nenastoupil, no. Už dlouho nenastoupil. Vlastně poslední zápas hrál proti Hodonínu. A teď nastoupí. Jo, takhle. Uvidím. A já si myslím, že tam bude... Já myslím, že hodně důležité, jak budou hrát jednička proti jednice. A to si myslím, že Patrik Los s Kubou Zelinkou, jak budou hrát proti sobě. Jo. To si myslím, že bude docela klíčová záležitost. Jo. Protože Patrik teď hraje super, jo, v poslední době. Kuba trošku hůř, jo, ale já si myslím, že tam bude docela důležité tenhle ten zápas mezi nimi dvouma. Přesně tak, protože vlastně Patrik Klos udělal v posledních dvou utkáních 4 body. Porazil Tomáše Pavelku, Martina Olejníka, Vlastu Bumna, Marka Kláska, takže asi souhlasím s tebou, že rozhodne o to, jak zahraje, no, Patrik. No my jsme z něho měli strach, jo, protože šli fámy z Chebu, že jak hraje ohromně na leváky, z tondu Gavla jsem to bezvadně umí, takže když na ní vyšel Radek Skála, tak jsem si říkal, že ho asi vyřídí, no a Radkovi teda to zrovna nějak prostě neskutečně vyšlo a zrovna v Hodoníně si s ním poradil, no, tak byl jsem trochu překvapený. Mě osobně třeba trošku zklamal v tom zápase v Hodoníně, ale jsem tam byl. Vím, že výsledky má fantastický poslední době. Tak já samozřejmě budu fanit nám, takže já doufám, že to zvládnu. Že to zvládneme. Takže to. A teď bych se ještě přesunul teda boj o druhý až pátý místo. Doufám, že nevadí, že jsem trošku vynechal možná Ostravu, nebo jestli ještě zamícháte v čele. Tak hlavně bych se chtěl trošku pobavit i o TTC Ostrava, protože momentálně má 38 bodů a na druhém místě, ale utkají se s Chebem a potom s Havlíčkovem Brodě. Tak jestli věříte, že udrží druhý místo? Já si myslím, že ono je ve své podstatě úplně jedno, nebo ne, není to jedno, ale ono, samozřejmě je tam Hodonín, není o 8. místo proti Havlobrodu, tam je to složité, jako samozřejmě, ale potom, jestli někdo bude druhý, třetí, čtvrtý, jo, samozřejmě tam jde potom, jedna věc je v semifinále relativně proti Havličkovou Brodu, jo, to asi nikdo nechce, jo, ale si myslím, že potom tam je to tak vyrovnané od toho druhého do toho 7. místa, že tam může vyhrát kdokoliv s kýmkoliv, jo, tam se může stát opravdu cokoliv, jako jo, a jestli udrží TTCčko druhé místo nebo bude třetí, ono to nehraje ve své podstatě roli v tomhle tom, jestli potom, každý chce jít do finále, prostě si myslím. Jo. A jestli druhý nebo třetí, nehraje to základní části vůbec žádnou roli. Možná, že samozřejmě tam rozhodně, kdyby byl třetí zápas, tak tam možná to domácí prostředí malinko. Jako. Zrovna vy jste venku vyhráli, doma prohráli. Jo. Tady mám dotaz od Petra Stanovským. Já nevím, co vidíte. Jo, vidíte. Tak mám dotaz ke stylu Patrika Klose. Silně na rotaci hrával od mala sám od sebe, nebo měl tu čest být takto utvářen? A je to vlastně super aktuální trend, ten krátký švih, nebo se mýlím? Tak na to odpovím já, jestli teda můžu. Protože Patrik samozřejmě přišel do Ostravy a ten ve 12 letech, jo, a ten Patrik byl už úplně specifický. Prostě ruka, zlatá ruka,
katastrofální nohy, jo, tak to řeknu. Jako, jo. Jako on teďka samozřejmě trošku vyspěl, když byl v tom Německu, jo, tam vyspěl, teďka ta extralize fakt hraje v závěru, teďka hraje dobře. Jo, ale on to prostě hrál ten s tím krátkým švíhem pořád, jako o to malá, nebo těch 12-13 let, jako prostě, jo, jako. Ale s ním byl vždycky problém v tom, byl takový flegmatik, který prostě mouchy sežet si mě, no. To prostě takové složité s ním hodně, ale tím krátkým švíhem to tak hraje pořád, jako, tak je to od mala, když to řeknu takhle. A nepřipravuje se furt v Ostravě, nebo už teď trénujeme do něj? Jo, ne, pořád v Ostravě, dneska byl ráno na tréninku, včera taky byl na tréninku, takže on vlastně chodí, dá se říct, skoro každý den, pokud teda není hodně, když hraje v Ostravě. Rozumím. Tady mám dotaz od Standy Kučery. Ahoj, zdravíme z Německa s Jirkou Martinkem. Měli bychom otázku na Bohouše, jak vzpomíná na zápas Bundeslize proti Koki Muniovi. Nedávno jsme narazili na sestřih a bylo to fakt super podívané. No... Tak to si, jsem se taky párkrát někdy díval, někomu jsem to ukazoval, no. Ten sestřih sám o sobě opravdu je zajímavý, to bych doporučil každému. Jenom se nedívat na ty stavy, kolik to zrovna je, jo, protože prostě to bylo bohužel, trefilo mě to v době, kdy jsem docela hrál dobře, zrovna v Německu měl jsem nějakou dobrou sérii. Každá naše výměna měla asi takových, já nevím, 13-14 míčků přes síť, ale nakonec to vždycky jsem dostal do prázdný, takže to jako, nevím, no. Na zlídnutí je to zajímavý, ale výsledkově si to radši nepamatuju už. Tak s Vožou to bylo vždycky, jako, a já myslím, že ne Kokyněva, ale všichni, jako, to bylo 13-14 přes síťku a pak mě to spadnulo, prostě to, by to tam trefil, nebo to tam netrefil. Teď mi ještě napadá, že otázka, nebudeš se připravovat na playoff? Já vím, že teď už jsi hlavně trenér, ale přece. No, dneska jsem zahájil v posilovně právě, jsem byl s Radkem Skálou, s Davidem Štěpánkem. Dneska nějak mě to tak nějak secvaklo, že ten covid a ty testy a že asi prostě by nebylo špatný se z nějaký kilo schodit. No, tak možná se do toho vrhnu a na zítra máme domluvený turnaj, přijde Martin Koblížek, přijede taky k nám, takže zahaju přípravu na playoff. Tak letošní sezóně si neprohrál zatím, takže chceš tam pokračovat. No, jo, a ani v první lize vlastně. Tam taky no, ne. Koukal jsem na to, že máš 7-0 a 1-0. To taky rychle skončilo. No. Bude první na žebříčku nakonec ještě. Tak já bych se přesunul, my už děláme klasicky v našem živáku takovou typovačku zápasů, protože kluci Jirka Černých má pěnec typ, je to teda sázení bez peněz, ale jsou tam vypsané kurzy na ligový utkání, které teda bohužel nejsou, ale momentálně na extraligu a snažíme se natypovat většinu utkání a doufáme, že to vyjde a při té příležitosti rozebíráme ty zápasy. Tak jsem tady vybral 5 utkání, které si myslím, že jsou jako nejzajímavější, taky se o nich pobavíme a případně natypujeme. Bohužel teda ještě musím zmínit, že ty typy vychází vždycky 10 dní před utkáním, takže my to tam buď zítra nebo v pátek, podle toho, jak se shodneme, natypujeme a zveřejníme na našem Instagramu a Facebooku. Tak jestli s tím nemáte problém, kluci. No. Takže, tak Elní Horonín. Tak na koho by se teda vsadili? Já řeknu, já bych dal 3-2 na Hodonín. Tak já prostě nemůžu jako starý Elní nějak. Já dávám 3-1 Níňo. OK, tak uvidíme. My jsme se právě o tom bavili s Peťou Kubátem, jak to uděláme, když se hosté neshodnou. Myslím si, že u nás vítězí El Niño, takže si myslím, že dáme El Niño. Že mi bude taková ta váha, když se hosté neshodnou. Ale to. Tak druhý zápas tady máme Cheb TTC Ostrava. Vlastně v příštím týdnu. Tak to nevíme, jak cestují, v jaký sestavě úplně, ale zkusím 3-1 Cheb. Já úplně to samé. Takže tam dá 2 body a buď David Štěpánek, nebo někdo z mladých. Dobrý. Tak, no to, že, no, on to mi ta cesta, no, jako tam nevím, jak budou
jak to bude, že ještě teďka v to, že tam, kdyby jeli opravdu ráno až jako, tak to je fakt jako, to je těžko. Ne? Tak je tam ale to, chci říct, že tohle je vlastně to, ten zápas o to druhé místo, no, že hodně, že to tam vlastně, když to TTC tohle zvládne, tak už vlastně asi ho nikdo nemůže přeskočit. No. Jo, přesně tak, protože mají dva body náskok. Takže to. A potom tu máme té Ostrava KT Praha. Vy jste poprvé vyhráli, když Tomáš Martinko udělal dva body, tak jak tentokrát? Otázka, jak zase KTčko přijede, v jaké sestavě. Když si přijede Tomáš Pavelka, to tam zase je to takové důležité, jako, protože nevím. A tak by byl špatný Ostrava, když by jenom z klubu, ty bych řekl, že nevyhrajem, no tak 3-2 pro nás, no tak co můžu říct, no 3-2. Tak KTčko je další klub, kde jsem působil. Tak 3-2 KT Praha. OK, tak my to zase rozseknem nějak. My to zase rozseknem, protože pro tebe složitý, veď Vojo, že vlastně v minulém víkendu na Jelníňu KT, pátek, sobota, zápasy taky. No, jsem hrál doma dvakrát, no. Ještě mi smrdí ta teplákovka z toho KTčka. To rádi uslyší. A potom tady mám, jo, vlastně tady mám ještě dva zápasy. TTC Ostrava Havlíčkův Brod. V posledním hracím kole. Kdo bude hrát za Havlíčkův Brod? Tak nevím, jestli takhle veřejně můžu, ale chceme si vyzkoušet tam prostředí. Tak i ty míčky, možná trošku nevím, jak se tam s nima hraje. Ty butterfly, tak asi já dávám 1-3. Pro nás teda. 3-1 Havlíčkův Brod. Já to samé, ano, 3-1 pro Havlíčkův Brod. A potom jsem tady vybral poslední zápas Hradec Králový El Niño, protože kdyby El Niño vlastně prohrál s Hodoníněm, tak má ještě šanci, protože první utkání v Hodoníně vyhrálo, tak teoreticky může rozhodovat i vzájemný zápas. Tak zvládne to El Niño v Hradci? Tak tam je strašně důležité zaprvé, co Kuba crhá, jo, on to nevíme. A potom samozřejmě koho postaví Michal Lebeda, jo, protože tam je vždycky na vodě, tam nikdo neví, kdo to vlastně bude hrát jako v tom Hradci. Samozřejmě bude hrát Vlasta Buben, to je jako jasné, ale nevíme, jestli bude hrát Marek Lásek, jako jo, takže a tam se to fakt těžko typuje, no, za mě. Když budu hrát v sestavě, jako co můžou, jako, a i kdyby bez toho Kubice hrali, tak věřím tomu Hradci, jo, ale no, nevím, no, to je těžko říct tady toto. Rozumím. To ty je Vojo? Jo, no, tak je to úplně to stejný. Já si furt říkám, nevím, jak na tom Kuba Crha je, ale si myslím, že by asi se měl rozehrát co nejrychleji, nebo zkusit se dostat do tempa před playoff, no tak si myslím, že by asi už tenhle poslední zápas měl hrát, no tak řeknu 3-2 Hradec. A se by bylo dobrý zmínit, že vlastně Kuba Crha už další dobu nehraje kvůli tomu, že měl těžký výron. Nevím, jestli všichni ví, tak proto byli dlouho mimo. Takže to. Tak já si myslím, že k extralize je to nějak všechno. Ještě bych se chtěl krátce zmínit o turnaji v Kataru. I když teda dneska bohužel Pavel Širůček prohrál v prvním kole v hlavní části 11-9 s pátým, tak sledovali jste to a nějaký váš komentář k celému turnaji, k výkonu Pavla Širůčka. A jak se vám líbí černý stoly a černý teraflex? Protože to je dost specifický teda. Jako... Mně se to nelíbí teda, musím se přiznat, mně se to nelíbí vůbec. A dneska já jsem se na to díval, teda já jsem to viděl od koncovky prvního setu, to tam prohrál 17-15, myslím, že tam prohrál. Já si myslím, že udělal strašně chyb ten Širu, no prostě. Ale mě v tom pátém setu, kde tam možná dva kopce, dvakrát do pinku, jo, pak tam nějaký příjem, jo, prostě když udělal člověk 4-5 chyb v jednom setu a pak, tak to se těžko vyhrává, no, prohrál 9. Prostě moc chyb, no, prostě zbytečné, no, zbytečná prohra, teda si myslím, tak to vidím já. No, my jsme se taky dívali, my jsme fandili, taky všichni na plátně, jsme to měli puštěný, no, tak mně se líbí ten přenos, tady ty barvy nevím, ale ten přenos je hezký z té strany takhle, že člověk vidí, jestli ty míčky jsou dlouhý, podlouhý, jestli to vyskočí, takže je to hezky braný, no, tak tohle jako pro trenéra třeba tam vidí víc, než kolikrát takhle zezadu, když se to bere někde jinde.
No a jinak taky souhlasím, no, v tom ten pátý set tam úplně nevyšel, škoda toho prvního, tam ve těch 6-1, nebo kolik to bylo, to tam asi kdyby vyhrál, možná už by si poradil. Na druhou stranu ten Kamal, dneska jsem to, když jsem si ho googlil, 38 nebo 39 let, jo, tak je to taky takový matador, ale taky ty úroveň má, je to chytrý hráč, no, reaguje na ty, jako, na ty změny, jako škoda, no, pátým setu bylo moc chyb. No. Ale je to samozřejmě škoda, ale myslím si, že v kvalifikaci Širou ukázal, jakože ve velmi dobré formě, porazil tam jako tři skvělý hráče, si myslím, takže to. Uvidíme, co vlastně v příštím týdnu, kdy je druhý turnaj. Vlastně celá reprezentace tráví, myslím, 22 dní v Kataru, tak uvidíme, co příští týden. Tak ono je, ten Pavel vlastně má výhodu, že hraje tu ligu, tu Polsku, že hraje ligu, jo, takže samozřejmě to hraje. A jako já myslím, že v té kvalitě prošel fakt jako dobře a to, fakt jako tady škoda, no, tady toho, to byl schůdný soupeř, si myslím, jako tady to třeba dal to další kolo, asi to bylo hodně, hodně složité, ale tohle se dalo zvládnout, no, tady tohleto kolo, ale za druhou je to první turnaj, je to fakt složité pro všechny, si myslím, strašně složité, no. A na tři vítězné, ještě na tři vítězné jsem chtěl říct. To jsem chtěl zeptat. No, jako přijde mi to jako v hlavní části rád na tři vítězný, jako zvláštní hodně. Je to zvláštní, no, ale přesně tak, jestli dostane se někde na žebříčku, úspěch to byl velký, ten Šibájev a ty přehrál tam ty soupeře. Tohle jsme bohužel neviděli úplně, nevím, na kterých to bylo stolech, jo, ale potvrdil jako svůj úroveň. Jo. Já bych jako vyzdvihl, třeba dneska jsme se dívali na toho Levenka, tak prostě takovou motivaci pro ty naše mladý, prostě žádný velký talent, žádný prostě, nevím, úplně hratelný člověk, který se dostane mezi 16 a takovým turnej, tak to by měla být vzpruha pro ty naše mladý, pro ty Onderky, Martinky, Skály, Květáky, aby prostě do toho šlápli pořádně, že ta špička zase tak úplně daleko není, no. Tak Levenka si dovedu představit, že tam může Tomáš Martinko třeba porazit, když mu to půjde, no, myslím si. Jako fakt, jako dneska jsme se tam bavili na tréninku, nebo před tréninkem šatně, jo, jsme se o tom Levenkovi zrovna bavili a on tam porazí Pitchforda, jako a super výsledek a teď hraje další kolo, jo, jako a pošel tu kvaldou, jako to je, a já ho, nebo my ho známe všichni, jo, tak ho bereme prostě jako normálního hráče, který samozřejmě v New York něco hrál, myslím, byl třetí na Evropě, jestli se nepletu taky, ale prostě normální hráč, no, tak si myslím, že ti naši mladější, když to půjde nebo trošku v tom, tak se s ním dá normálně hrát, jako a najednou ten klučina projde kvaldou a hlavní kolo Pitchforda, super výsledek, no. Tady máme asi od Míry Jinka, Pavel Úspěch, myslím, že má jistotu olympijských her. Míra už má spočítaný body. Míra už má spočítaný. Teď se to chtěl říct, no. Ten Míra to má spočítaný víc než ten Širu, teda, co myslím. Nemožný. Tak já si myslím, že by to tak nějak ke Kataru stačilo. A mám tady, myslím si, že tři dotazy na vás, poslední. Tak mám tady, já to jen musím najít, tak Hanka Kuba, to vás se ptá na Facebooku. Chlapi, a co ženský ping-pong, úroveň ženské extraligy, neuvažuje Havlíčkův Brod o extralize žen? No, já tady na to koukám už dlouho, už se tady chystám na tu odpověď, úplně mi to tady, bere mi to z úst, jo, protože jestli jste se někde dozvěděli, nebo to bylo na Facebooku, že zahajujem tady prostě nějakou trénování prostě na nejvyšší úrovni holek a má se tady o to starat Dima Prokopcov, bude mu pomáhat Martina Hurníková, takže ještě asi tak vysoko asi ještě jako nemíříme, ale už se k tomu jako přibližujeme, takže počítám tak, no, 1-2 roky a už tam budeme asi načuchovat taky. Takže za 2 roky na půl, Havlíčku. Ještě pro mě, jak já mám Milu Jinka, tak max rok. Říkal jsem tak, že double, jo? Za rok, za dva. No jo, ještě vlastně, když se vrátím k té úrovni, jo, tak tahle úroveň těch 15, to byl totální prostě nesmysl, ale jinak těch já nevím, kolik tam těch oddílů, teď nevím, já nesedu to tolik, jestli 8 nebo, tak ta úroveň je pěkná, taky nějaký cizinky se snaží, jo, ty Hodonín, Krumlov, nevím, Ostravy, SK dobré, takže ty holky si myslím, že mají kde hrát a jako je to pěkná soutěž, no, určitě.
Já si myslím, že u těch holek tam by slušelo tam to hrát třeba v 10, ve 12 max, jako úplně maximálně. Že tady tohle, to, co tam jsou ty mančafty, jako už tam zádu, tak to už není dobrý, jo, tady toto. Jako. Ale samozřejmě to je tím, že loni ten svaz nechá vlastně postoupit všechny, no, jako ty mančafty. Jako, a nejenom v těch holkách, jako ve všech soutěžích. Jo. Ale pak by to přislušelo, nebo slušelo, kdyby tam bylo fakt 10, možná, že maximálně 12 mančaftů, ale tam těch prvních 8, tam to má fakt slušnou úroveň, si myslím. Tak ono vlastně těch 10 družstev bylo, no, kdyby vlastně nebyla ukončená sezona vlastně minulá už, nebo předminulá už se dá říct, tak by tam těch 10 zůstalo a ta kvalita, že vlastně kromě Hanky Matovy, která hraje jako v zahraničí, celá ženská repre a i samozřejmě cizinky hrajou ženskou extraligu, no. Takže ta úroveň je velmi dobrá, si myslím. Tak hraje tam celá repre, no. Tak jako skoro teda celá repre, no. Je to tak, no. Jo, jako určitě. A jsem i rád, ještě když od té ženské extraligy, že začíná jako přenosy. Já vím, že Ostrava měla, byl televizní zápas, my na Lnínu jsme měli přenos. A nechtěl bych na někoho zapomenout, viděl jsem, že i Moravský Krumlov měl jeden stůl, Havířov, tak jsem za to jedině rád, že se to i dostává do podvědomí, že je to aspoň na tom YouTube, no, když tam nemůžou lidi. Jo, když se vybere zajímavý zápas a tak... A my jsme tady už teda, když abych, asi to bude za ten rok, jak říká Kája, ale už jsme se bavili i nějaké varianty toho příštího roku, jo, tak prostě i pro toho, z toho finančního hlediska je to prostě malinko, nevím, méně nákladný, jo, a za takový nějaký docela rozumný peníze si myslím, že se dá sestavit jako krásný tým, no, a tak má to taky svoje kouzlo určitě. Krásné holky, co? Tak mám tady. No, tak třeba tady u nás trénuje Konstant, že jo, Paridy od Topíka. To je docela v pořádku, no, teda to dívat tady na ten. To je asi jediná naše tady pořádně teď. Ne, máme i ženskou složku tady samozřejmě. Jasný. Tak tady mám dotaz, ještě máme od Tondy Srny. Kluci, ahojte. Jaké byly kádry v době, kdy jste reprezentovali a jak na vaše léta vzpomínáte? Nevím, kdo začne. Je mi to asi jedno. Tak já, když jsem byl VP, tak tam jsem byl Korys, Peťa Korbel, byl tam Pepa Plachy, Ríša Výborný, Fanda Krč, David Štěpánek, jo. Ještě Mirek Bindáš samozřejmě a tak dále. Takže já na to jenom vzpomínám v dobrém, jako protože já jako za mě prostě reprezentovat byla čest, jako když to řeknu takhle u mě. Jako samozřejmě každý jsme hráli někde, jo, někdo hrál doma, někdo hrál v zahraničí, jo, ale prostě my se sešli na tom soustředění a všechno to tam nějak fungovalo, jako prostě samozřejmě se staly takové nějaké malé konflikty, ale já si myslím, že říkám, já myslím, že všichni rádi chodili jezdit na to, za to repre a všechno to ve své podstatě fungovalo, jako jak se nám dalo, já na to vzpomínám strašně rád. To ty vole. Já se můžu přidat, no a když jako Kája povídá, ta úroveň byla prostě neskutečná, no, ta kvalita, ten široký kádr, to prostě to dostat se na mistrovství světa, Evropy, vždycky se to řešilo, kdo pojede, nepojede, střídalo se to různě, což bylo taky dobře, protože někdy jednou měl formu Marek Čihák, jednou prostě někdo jiný a jel třeba jenom dvakrát a pak zase nejel, jo, ale bylo to takový, a ta soutěživost ta tomu chybí, no, že to takhle, když teda se tohle dotknem, no tak aby někdo jezdil vždycky vybraný nějaký tři lidi, ostatní nikdo jsou odstavený, tak je to takový, je to škoda, no, že i ty kontrolní turnaje měly úroveň, jo, tam se bojovalo na krev, no, tak je to takový, ale ta doba je zase taky trošku jiná, no. Tak. Tam opravdu za to repre třeba v té době mohl hrát ve své podstatě jen 8 lidí, jo, když to nebo možná je něco víc, jo, když byly ty kontroláky, tak to byly bitvy neskutečné. A teď, když se podívám teďka na tu repre teď, já, jako jo, tak když řeknu, že tam jsou vlastně tři, kteří jsou ve své podstatě jasní, bohužel Poliš je teď zraněný ještě k tomu, jo, takže jsou jasní a potom co dál, no, tak tam, ať je to, co ti ostatní, a ať je to Jirka Martinko nebo Standa Kučera, nebo já nevím, potom, já nevím, Skála, Onderka, Martinko, to je jedno, jako jo, ale kde jsou ti ostatní,
Treglerové a já nevím, Gavlasové a tady toto, takže si myslím, že na to tu výkonnost mají a já si myslím, že v té repre by mělo být asi to nejlepší, co je, ne? Jakže teďka tam máme tři a když se někdo zraní nebo někdy nějaký průser, jo, se stane, nedej bože, kdyby třeba, nebo nedej bože, to jsem řekl špatně, ale třeba jeli na olympiádu z toho prvního náhradníka to družstva a ten Poliš se nedal dokupy, jo, tak co, to tam bude, prostě já si myslím, že by v tom repre mělo být ti fakti nejlepší a je úplně jedno, jestli mají 30 roků, nebo 10 roků, nebo 50 roků, je to, za mě to je, kde rozhoduje výkonnost, ale na to, takový mám na to názor, ale na ve vedení svazu nebo ve vedení nebo reprezentací teda takový názor teda nemá. Teda to, tak to je. Ale říkám, je to je můj názor. Já s tím taky souhlasím, no. Já s tímhle úplně souhlasím a ty kluci některý by zájem měli. Dobře chápu, že někdo třeba úplně, no, tak jako chápu to i z druhé strany trochu, jo, že někdo už dostal příležitost a tak, ale ty lidi to umějí, jestli to je Tomáš Tregler, nebo Tonda Gavlas, nebo Tomáš Konečný. A myslím, že ten zájem z jejich strany je, protože vždycky, když to vezmu za sebe, což mě třeba mrzí, že tu medaili třeba nemám z nějakého mistrovství Evropy a mrzí mě to, koukám tam na Vířově, jsem koukal na ty fotky z té historie, je to hrozně krásný, jo, a co se někomu povedlo a i když je někdo čtyřka nebo pětka, dostane se na mistrovství Evropy a tam vybojuje nějakou medaili, no tak prostě je to taková čest, tak si myslím, že o to každý zájem má, že o tu reper, že by to mělo být. No a zúčastnit se tam ty nejlepší, kteří dostanou šanci v nějakých kontrolních turnajích. A ještě teda druhá věc, jo, ne, že tady ty kontrolní turnaje budou hrát nějaká třetí garnitura, která si potom ještě myslí, Bůh ví co, jako nejsou, no, který prostě, dobře, to nevím, jestli ne každý, ale připadá jim asi, že jsou strašně kvalitní, jo, ale kdyby se měli prokousávat za nás, já si pamatuju, že byla tenkrát ještě kvalifikace o kontrolní turnaj, jo, byla. To se ještě muselo vyhrát kvalifikaci, než si člověk zahrál kontrolní turnaj. Tak potom prostě z toho vylezli taky nějaký ty nejodolnější a nejkvalitnější hráči, a ne, že se tady pozbírá teďka, co tady někde je, se neodhlásí. No. Tady vlastně, když bylo já nevím, kdy to bylo v listopadu, prosinci kontrolní turnaj, jo, takzvaný kontrolní turnaj. A byl v Havířově, hráli tam kluci, vyhrál to, Bělda to vyhrál, Šimon Bělík to vyhrál. No, byli tam ti kluci, jo, ti mladější všichni, jako jo, ale v tom stejném termínu byl TT Star v Praze, jo. A tam pro mě to bylo prostě kontrolní turnaj na Praze, jo, protože tam byli opravdu, já nevím, Dima, Tregi, jo, Tonda, jo, prostě všichni tam byli. A jsme si říkali, jsme byli v tom Havířově, v té hale, já říkám to, nevím, no, jakože prostě si myslím, že tam prostě měli tohle to by mělo být, ale neříkám, že nezapracovávat ty mladé, to v žádném případě, oni taky by se musí zapracovat toto, ale dávat to někomu zadarmo, to si myslím, že není správné a není to dobře ani pro ně, ani pro nikoho to není dobře. Není problém taky trošku v podmínkách. V minulém týdnu jsme měli předsedu Zbyňka Špačka v podcastu a on říkal, že nabízeli 4 turnaje z 8, jakoby proplatit. Jestli to není jakoby málo, že samozřejmě na tom TT Staru ty hráči si vydělají, zahrajou si kvalitní zápasy, ale samozřejmě se tam bude vydělat, tak jestli to pro ně není částečně lákavější než ta reprezentace, kde my měli ty finance menší. Nehraje to i roli tohle? Tak ty TT Stary hrajou velkou roli, no, je to prostě velký, velký příjem, no, takový, je to takové lákadlo, no, je to asi, je to těžký to vyřešit, no, na druhou stranu nutit reprezentanta, aby si zaplatil 4 turné, pro mě ještě třeba, kdyby jsem dostal nějakou podmínku zaplatit si tady Maďarsko, Rakousko, Slovensko, jo, ale aby potom já jsem si musel platit, nevím co, Brazílii, která zbyde, nebo to já nevím, jaký ty podmínky tam zase byly, to úplně nevím, ale a i mi přijde, že není úplně přece nutnost jako obět třeba 8, dobře, já vím, že se žebříček takhle jako počítá, ne, ale přece nemusí někdo jezdit třeba 8, může jezdit, nevím, může jezdit třeba 3. Už zase se seknul. Jo, dobrý? Už dobrý. Zase tady seká manželce vždycky při vyučování, no, bohužel. Jako já ještě k té repre, jo, jako jo, že
Já si osobně myslím, že třeba teďka řeknu třeba Mirajinek, jako měl jako velice dobrou myšlenku domluvit se prostě třeba s Tetestárem, třeba jak klukama, s Zdeněm Zaspalem a s Pláčou. A že třeba se s ním domluví, že by ten kontrolák byl vlastně daný jako, že by se to hrál prostě na Tetestáru, nebo jako takovouhle formu, protože tam ty odměny by byly, možná, že by něco přidal s vás a mohlo to být třeba zajímavé pro všechny, jo. Ale za mě třeba, když je někdo reprezentant, jo, a opravdu reprezentant, jo, ne, že prostě je tam někde desátý, nevím kolikátý, ale prostě někdo reprezentant, tak já si nemůžu představit, aby ten reprezentant si to prostě sám platil ze svých peněz, jako jo. Protože je to jednou reprezentace České republiky a myslím si, že ten svaz by měl zájem ho podporovat a to, aby když tady slyším, že třeba 4 turnaje si mají zaplatit a 4 dostanou od svazu, no tak já si to nemyslím, že tohle je dobře a je to spíš špatný signál pro tu i tu generaci, tu po nich, nebo ještě tu mladší, že prostě, tak bude repre, buď si to budeš platit, anebo nebudeš. A ty samozřejmě přemýšlíš, tak já radši pojedu na Tetestar, nebo někde, a tam si vydělám peníze, dostanu se zase v finále, dostanu 15 000 korun a je to takhle prostě ti kluci přemýšlejí, no teďka, je to tak, no. To jo, nehledě k tomu, že kdyby byli v té reprezentaci, tak zase oni třeba by měli aspoň povinnost jet na to soustředění, tam by prostě měli tyhle ty mladší s kým trénovat, takže by prostě dobře, abych si platil 4 turnaje, pak ještě musel, nevím, tady z Prahy 6x za rok do Havířova, jo, nebo tak nějaký podmínky, no, tak když si nemusím nic platit, no tak tam potom logicky prostě musím přijet, když mi to zaplatí, no tak já zase přijedu na soustředění, to mi přijde takový logický. Potom tam byly nějaký návrhy takový, že jako reprezentanti nebo někdo pojede na soustředění za to, že dostane nějaký peníze na den, no tak to je takový divný, no, platit si vlastně svoje tady reprezentanty za to, že budou trénovat tam s mladýma, no, to je taky takový zvláštní. Já mám prostě obavu z toho, že ta reprezentace teď je v takovém stavu, si myslím, že teď samozřejmě jsou ti tři, jo, ale potom tam je obrovská díra, obrovská nebo velká díra, no dobře, teď se malinko třeba zmenšila, jo, ale prostě tam chybí tady ti kluci a teď je to, znovu se opakuje ten Tregy, jo, ten Kony, jo, a tady ten Tonda, prostě aby dělali konkurenci i těm nejlepším a hlavně i těm mladým, no, prostě tady tohleto se nemůže pomoct, tohleto chybí, no, strašně. No. Rozumím. Tak asi poslední dotaz, to už máme hodinu 16, vysíláme. Tak ještě máme jeden dotaz od Zdeňka Morávka. Jaký máte názor na případné mistrovství Evropy juniorů letošního roku, možnost hraní ročníku 2002 a poškození hráčů ročníku 2003? Jestli můžete tak oba dva. No tak já začnu, myslím si, že já jsem se na to samozřejmě taky ptal, informoval jsem se Petra Nedomy. Myslím, že ještě nikde nevyšlo to, že by ty dva trojky nemohli hrát příští rok. Myslím, že se to o tom bude jednat zase další rok. Takže letos prostě můžou hrát dva dvojky a ještě není rozhodnutý, jestli za rok budou hrát nebo nebudou moc hrát dva trojky. Je to se ještě bude řešit tohle. Mm-hmm. Jestliže by za rok dva trojky hrát nemohli, no tak je to velký poškození samozřejmě. Já jsem k tomu četl nějakou takovou diskuzi, nebo na tom ETTU tam něco vyslal, četl jsem k tomu nějakou diskuzi a tam bylo tak nějak dost řečeno, že nebudu moc hrát, jako, že to je opravdu jenom na jeden rok, jako, jo, tady toto. Ale samozřejmě byla to jenom diskuze, ale já jsem jako, já vlastně v klubu mám Adama Štalcera a Ráďu Morávka, jo, v tomhletom ročníku je tam pro ně, když řeknu opřímně, je to moc špatné. Je to takový, jak bych řekl, trošku podraz, jo? Protože ti kluci, já si myslím, že ten Tomáš Martinko, Fanda Onderka, Radek Skála už byli smíření prostě s tím, že ta Evropa prostě nebude kvůli tomu covidu a všechno. Jo? A teďka najednou se to všechno vrátilo. A když budu úplně objektivní, tak prostě na tady ty Květáky a Štalcery a Morávky a tady to zbývá tam jedno místo, pokud ta Evropa bude samozřejmě, protože si myslím, že ti čtyři tam pojedou a zbývá je to fakt jako ta rána, no, tady to. Plus samozřejmě nemůžu hrát ty soutěže a to je, jako vidím to i na tom tréninku, no, prostě úplně opaření, no, nebo byli, nemají jsou teďka trošku, jako zrovna, když ten Zdeněk Morávek tady dává na ten dotaz na to, tak zrovna ten radím, no, jako, a jim ho fakt, jako, nebo jich mě, jí to všech, protože je to špatně, no.
Rozumím. Tak za mě je to všechno. Všechny komentáře jsem zodpověděl. Tak jestli ještě něco chcete, nebo něco jsme neřekli, oba dva. Nebo jestli že to stačí pro dnešek. Já myslím, že už to bylo dost dlouhý. Jako. Mluvil jsem nám hodinu a máme hodinu 20 skoro. No. Myslím, že lidi to bavilo. V jednu chvíli mám pocit, že 108 lidí, což je dvojnásobek co minule. Tak si myslím, že lidem se tomu líbilo a doufám v to. Takže, to... takže díky za pozvání. Já vám děkuju, bylo to moc fajn a když tak s vámi někdy uděláme v budoucnu podcast nebo případně další divák. Děkuju. Mějte se. Mějte se, čau, čau.